Zdravím, vítejte u dalšího podcastu s Martinem Barnou. Dnes mám speciálního hosta a je to můj kamarád, podnikatel a sportovec Tomáš Pácl. Zdravím. Čau kámo, díky, že jsi došel. Tak a teďka pojďme si první říct vlastně, co teďka děláš, čím se teďka živíš? Živím se podnikáním. Otevřeli jsme teďka nový barbershop. Super. V Porubě na Opavské. Živit se ještě tím asi neživím, ještě z toho moc jako příjmy nejsou, ale... Už to rozjíždí. Rozjíždí se to, myslím, že hodně dobře. Uh-huh. Takže to je jedna taková věc, samozřejmě to není jediné, rozjíždíme další věci. Uh-huh. Říkal jsi dneska, takže, no, takže to je tak všechno. Teďka no, v přítomnosti jako už nic jiného není, no, s čím bych se živil. Tak nic jiného, co bys ještě chtěl, jako když děláš v podstatě barbera, ještě další biznis rozjíždíš, tak si myslím, že je to v pohodě. Je to hodně, no, jako na jednoho člověka mám tu hlavu plnou teďka, takže ve finále i to, co teďka rozjíždíme, tak chce to ještě čas, protože jakoby srdeční záležitost je ten barbershop, chci tomu dát úplně 100%, chci to vyšperkovat až do neskutečného levelu, který tady ještě není. Takže nemůžu z toho brát hodně, no. Můžu zmínit i nějaké z těch věcí, co jsme si řekli o těch plánech, nebo to mám nechat jako pod kličkou? Mohlo by se naznačit. OK, tak jenom tak lehce, jo. Já bych chtěl říct, že vlastně, jak víte, já nejsem moc jako na suplementové značky nebo na nějaké něco live a tak dále, jako sponzory, ale mám sponzora nebo partnery Fitpark Ostrava, jedno z největších fitek v České republice. Výborný tým lidí, strašně rád tam cvičím. Potom já sám trénuju v Gym VIP Fitness, ty beru rozhodně jako své dlouholeté partnery od té doby, co jsem začal. To je takové old school fitko pro takové ty raw dříče a mám tam svoji základnu. A teďka vlastně jediný sponzor nebo partner, jestli můžu říct teda, kterého jsem dále přijal, řekněme, a se kterým jsem jako rád, že spolupracuju, tak je právě barbershop od Tomáše, protože jako na rovinu, ty moje vlasy je potřeba udržovat pořád, že? Krátké vlasy potřebují jakoby každý týdenní péči, že? Takže... Přesně. Takže vlastně každý týden mám čerstvý střih, za to jsem úplně vděčný a vždycky, když tam přijdu, tak se cítím jako král. To je, jak Tomáš říkal, že to chce mít prostě vyšperkované. On to ještě má v progresu, ale už teď to vypadá naprosto špičkově. Zkuste, jaká je ta adresa, víš to z hlavy? Opavská 1. Opavská 1. Vlastně v Porubě u kousek Bumekáče naproti Albertu. Uh-huh. A jak říkáš, no je to v progresu, já ještě na to moc pyšný nejsem, protože já jsem detailista, puntičkař a ještě to není podle mojich představ úplně, ale už to je fakt, řekl bych, nejhezčí barbershop minimálně v Ostravě. No tak to bez debat, naprosto bez debat, vím, že i kamarádky, které jsou, řekněme, hodně designově náročné, abych řekl, tak jako to chvalili, že to vypadá opravdu prostě skvěle ten interiér a byli z toho úplně nadšené. A hlavně Williama bych chtěl pozdravit, Barbara, který vlastně mě stříhá pravidelně každý týden, zase za ním stavím tenhle týden, to je taky strašně šikovný týpek. Tyjo. Super chlap. On je, jo, super člověk a je velmi šikovný. Když se budou chtít lidi teoreticky objednat, tak champions.barber.cz? Ano, může to být přes webovky, nebo to může být na čísle. 777-877-968. Tak to hodíme do popisku. Super reklama. Okay. A nebo přes Instagram, no. Jo, super. Jako tohle je jako reklama. Já vás chci propagovat. Já to dělám, protože chci, protože mi se prostě líbí vaše práce. Mi to pomáhá, je to super. Je to perfektní služba, jo, a já nevidím nic proti ničemu. My jsme taky rádi za spolupráci s tebou. Je to super. A takové klienty tam chceme. Takže. Jo, tak to jsme moc rádi. Mě připomnělo, ještě mám tady pro tebe dáreček. To jsem si všiml, že nikdo do toho podcastu tady nenosí dárečky, to by se mělo změnit. Ne, ty to si děláš srandu. Chtěl jsi to po mně, máš to mít? Tak já jsem, včera jsem mu psal, jestli by mi dal to foto, co jsme spolu vyfotili vlastně. A jo, tak máme, no. Tak to jsou vlastně bosové barbru, že? To je vlastně můj partner, můj jako spolumajitel, který tu značku rozjel, Champions Barbershop. Už je to čtvrtá pobočka jeho. Takže já jemu jsem vděčný za to, že jsem mohl takhle začít. Mm-hmm. A pojďme říct teda, jestli ti nevadí tu story právě kolem toho Champions. Jak vy jste se vlastně seznámili vy dva, jak to vlastně začalo? To je totiž dobrá story celkově, že? Co jsi říkal? Je to story, jako, kterou by nikdo netypoval a myslím, že se ani nikomu nestalo. No. U koho znám aspoň. Jsme se vždycky nenaviděli. Ještě když jsem byl mladý a hloupej, tak jsem měl proti němu zášť a zlost. Proč? Byla v tom holka, bylo v tom takové to chlapské ego a
Jako on, třeba Jirka nepůsobí moc dobře na lidi takhle, kteří ho neznají. Mm-hmm. Ani já jsem v té době takhle nepůsobil, takže fakt jsme na sebe měli zlost a pokaždé, když jsme se někde potkali, tak to jako ty emoce a ta zlost ve mně vřelo, a i v něm určitě. Jo, jasně. A jednou to došlo do toho bodu, že jsme se jako, měli jsme i potyčku, takže jako úplně masakr. Ty vole. Prostě byla to chlapská bitka ze všem všudy. A co mě zaujalo, tak bylo to, jako, že mi napsal potom. A vlastně jsme našli jakoby společnou řeč celkem. Takže jsme se aj sešli potom a už jsme se začali tak jako přicházet na chuť a už jsem jako vnímal, že je to fakt jako celkem super chlap. A jednou mě právě pozval do barbershopu, on chtěl původně, abych tam stříhal. No, já jsem kdysi stříhal. A jako na tom jsme se nedomluvili, ale tam jsem fakt jako už si potvrdil to, že ten chlap je prostě chlap na pravém místě, že to je frajer, který má hlavu a to, co se stalo předtím, takže to byla prostě píčovina. To je ale super, takový progres, tyjo, no, že vlastně chlapi si umí dát po držce a pak se normálně baví. A to je to, co cením, protože v dnešní době se to nevidí, v dnešní době někomu dáš přes píču, nebo kurva. Jo, v dnešní době prostě se stane nějaký problém a buď běží na policajty, anebo prostě má komplexy z toho a nadává na tebe, pomlouvá tě celý život. Jako to už je taková ta věc už za mnou, tady ty věci, ale... No jasně, k tomu se ještě dostaneme právě, k téhle části života Tomáše, to bude taky funny. Mně se právě u Tomáše líbí, že on je fakt jako takový vyhraněný člověk a je ale super chlap. Já jsem chtěl, abyste to poznali i vy během toho pokecu, že... Kolikrát do se takhle jeví, že si prostě potetovaný vysoký týpek, který prostě dělal Thai box, víš co, a teďka mluví o potičkách prostě na stodolní, že to může být úplně normální v pohodě člověk a že můžete třeba přijít pozdravit takového člověka, nemusíte prostě jako... Nemusíte se bát. Jo, ale jako je to fajn příklad, víš, jako, že, jo, jako... To, jak vypadáš, neznamená, že si třeba... Je to, jak vypadám, ne, ale to, co jsem dělal kdysi, jako úplně v pořádku není, jako že jsem byl celkem dost agresivní, když to nebylo nikdy bezdůvodně nebo tak, ale... Měl jsem přehnané reakce, jo. Takže to není úplně věc, kterou bych se chtěl chlubit. Samozřejmě, kdyby to tady zaznělo, tak je to OK, aby se někdo ponaučil. Teď si říkám, že to by mohlo být dobré poučení pro mladé kluky. No. Počkej, ještě ty pojďme první dořešit to s tím vlastně s Jirkou. Takže vy jste se takhle potom sešli a z toho vznikl ten biznis? Jako, ne. My jsme... Takže už jste se, řekněme, kamarádili nebo bavili? Tak, přišli jsme na notu a začali jsme se vídat celkem často. No, vždycky byl OKTAGON, takže u něho v barbershopu v centru, jo, na Stodolní. Jsme se dívali, banda kluků a... Super. Takže jakoby jsme takhle společně přicházeli na notu a fakt jsem ho začal brát jako kamaráda. No a... Nevím, po jaké dlouhé době, rok a půl, dva roky možná. Jsme takhle seděli na večeři po tréninku. A jeho jakoby frajer, s kterým měl jít do té poruby, do toho biznisu, s kterým měl otevřít ten barber, tak ho podrazil, jo, udělal na něho takový fuck up. No, můžem říct co, nebo radši ne? Asi ne, ani asi ne, nechci říkat jméno nebo tak. Nemyslím si jméno, ale jako... No, prostě den předtím, než se to mělo podepisovat, tak z toho odstoupil. Nevím, jaký je důvod, nechci jakoby do toho nějak zasahovat nebo tak. Prostě to se nedělá, že? No jasně, zvlášť den předtím, tyjo, ty máš. No. A já jsem v té době neměl ani korunu, nebo na biznis. Měl jsem tak na život normálně, na nájem a na jídlo, nebo to. A jak mi tady tohle řekl, tak já říkám hned, jdu do toho. Super, takže já jsem věděl celou dobu, že chtěl bych mít nějaký podnik, chtěl bych mít kavanu, nebo něco, co si můžu jakoby budovat a zkrašlovat. A barbershop, já jsem právě stříhal na střední, víš, na intru. Babička je kadeřnice, takže tam je do toho tak dostávala. Stříhal jsem kamarády a všechno mi to vždycky bavilo neskutečně. Jo. A teď si říkám barbershop, jakože si to tam můžu budovat, můžu to zvelebovat. Ještě k tomu jako bych se mohl já jako učit, protože mě to fakt baví, to stříhání. Takže jsem si řekl, OK, to je šance, takže jsem mu to hned vpálil do ksichtu. A potom to takhle vzniklo, no. Potom týden, dva řekl mi, že OK, jdeme do toho spolu. Super. A začalo to. Začalo 3/4 roku rekonstrukce. A akce.
Ty mi se líbilo taky u vás, že když říkáš, že se může učit do těch barbrů, že oni tam pracují jako tým, že to jsem se bavil s více těma barbrama, vlastně i z centra i od tebe z Poruby. Mm-hmm. A vyloženě, že oni se od sebe učí, a že ty metody přebírají, ale vylepšují a že to je jako tým, že to není, že tam si jeden barbr jako nejlepší, ale učíš ty ostatní a rostete jako. Přesně, to tady jakoby začal Jirka. Jo, vlastně má centrum takhle vybudované, že tam je, nevím, ze začátku, co mi říkal, tam byli dva kluci, kteří fakt uměli a postupně se učí ten kolektiv jako celek, že? Takže to mi jakoby předala i do Poruby, takže je to také dobré, že my to know-how si předáváme navzájem. Takže to, co umím já, tak já dám zase jemu a můžu to jakoby používat v centru nebo v Havířově a to, co on už má zajeté, ty praktiky nebo nějaké různé postupy, tak to zase předává on mi. Takže já myslím, že jsme se úplně našli jako bomba, že my fakt vytvoříme něco, co bude zajímavé a bude to speciální. Ještě jakoby ten věkový rozdíl, mě je 22 let a mu je 35. Takže jste dobře slazení. Jo, a rád se od něho učím. Já bych, jakoby, nebyl bych asi schopný poslouchat někoho v mém věku, protože já si myslím, že jsem celkem napřed tady v tomhle. A i kdybych nebyl, tak mám problémy s autoritama a celkově, takže... Ale ho respektuješ, protože to zasloužil. Jo, Jirku respektuju, bo on už něco vybudoval a jakoby fakt na velký level. Já myslím, že tady v Česku je jediný, kdo to má takhle. Na Slovensku je jakoby jedna síť barbershopů, která fakt jede bomby, ale v Česku jenom on. A mi se líbí, jakoby, že se můžu učit od někoho takového. Jo. To je fakt super. Jo, oba jste super a vlastně, no vlastně on přijde příští týden nebo přes příští týden, takže podcast vlastně i s ním, tak se můžete těšit. Co ještě vlastně bereme, bylo by fajn zmínit, že vlastně teď si mi říkal, že 12.11. bude otvíračka. Ofiko. Takový grand opening, no. Jo, takže 12.11. v sobotu se určitě stavte a ještě upřesníme, kde to bude, že potom. No bude to v barbershopu, bude to tam. Budou tam zajímavé hosté, jídlo, pití, všechno tam bude. A uvidíte ty prostory už vlastně v relativně finální fázi, ne? Mi to přišlo hotové, jako když tam byl teďka. Jako. Víš co, no, už je to jako ve finální fázi teďka ten předek. Jo. Jenom tam chybí detaily, na které já strašně lpím. Jo. Jak si pamatuju, jak jsi mi to ukazoval a prý, tak tady bude prostě ta speciální místnost, nebudu říkat, co to je, dobrý nápad. Tady bude to solárko prostě a úplně vychytané prostě do detailu. No. No a to je ten zadek, ale vpředu tam prostě chybí takové, nevím, mě přijde jako dost důležité a i, že tam má bydlišta někde. Jo, někdo to tak nebere, ale já prostě beru, že tam... Nevším, že tam nějaká má být kamo. Ne, jako nemá, ona tam bude přidána, jako která tam vůbec jako ze začátku, není tam důležitá. Super. Pro ten design si myslím, že je hodně důležitá, takže ti lidi, co to neví, tak samozřejmě to berou, že už to je jako full verze, ale pro mě to tak ještě není, no. Hledáte někoho do týmu, když třeba poslouchá nějaký barber nebo na recepci si někoho hledáte? Určitě. Jo? Takže mají se ti ozvat, když tak na... Víš co, máme šest míst. Pro barbery? Ano. Zatím tam máme 4 teďka na stálo kluky. Dalšího máme, co se bude učit. A tam jde o to, že... Určitě Williama doporučuju, toho si objednávejte hlavně. William je super, no. Ale tam jde o to, že... se ta... Vždycky jakoby může přijít někdo, protože vždycky se mu najde místo. Jo, oni se stejně točí, ne? Jako všichni, jo. Teď zatím jo, protože ještě mají školu někteří, ale nám píšou jakoby kluci sami, že chcou střihat, my nikoho nehledáme takhle. Super, když nám někdo napíše, tak přijde, ukáže se, jak stříhá, dá se mu nějaký čas, kdy si může vodit modely, což mi po něm jako žádné peníze nechcem za to. On se ukáže, sám si zjistí, jestli se mu tam dobře stříhá nebo nestříhá. My zjistíme, jestli dobře jako komunikuje s lidma, nebo jestli to stojí za to. Takže i když nemá ty prachy, tak si může přijít zkusit stříhat vlastně svoje lidi a ukázat. To je jako respekt, protože dost těch barvů asi nemá, že v začátcích peníze. No ne, vůbec. To je hlavně ta investice do toho, to moc lidi neví. Všichni si stěžují, že ten střih stojí 500. Většinou všude. No jo, ale, 500. No, ale ten barber, on si musí koupit jakoby celou tu výbavu sám, což je investice nějakých 15-20 tisíc do začátku. Pak většinou, když já jsem začínal, já jsem měl tu investici nějakých 13 tisíc plus 10 tisíc za to, že mi to někdo ještě naučí. Jo? Ještě do toho jsou potom různé školení, kurzy. Ty školení tež většinou stojí kolem 5. Takže ty investice tam jsou velké a furt se jako ten barber musí učit, takže
od toho se odvíjí i ta cena, no. Hlavně i ten barbershop musí z něčeho žít, že? Musí se tam platit nájem, energie a všechno. Takže všechno je tam započítané a není to úplně tak jednoduché, jak se zdá, nebo takže by my jsme si brali do kapsy jako velkou část. Není to tak, no. To tak ale bývá, to mám to samé jak u mě, jako taky nejsem z nejlevnějších, ale když si vezme ten člověk, co tam všechno má v tom balíčku, kolik času dám do té komunikace a kolik mi trvalo let vytvořit ty metody a takhle je perfektně doladit a kolik mám za sebou klientů velmi spokojených, úspěšných, kteří fungují pak sami, tak jako určitě je potřeba podle mě zvyšovat spíše kvalitu a to, co těm lidem dáte za rozumnou cenu k tomu uměrnou, spíše než dělat co nejnižší kvalitu, aby to bylo všem dostupné, mi přijde. Přesně, a obzvlášť u tebe, ty jakoby, ti klienti musí, myslím, že u fitness trenérů to už všichni chápou, že to není jenom o té hodince, co tam strávíš s ním ve fitku, že už je to jakoby daleko předtím a není to jenom rok, ale je to třeba 5-10 let, co jsi jakoby budoval. Takže jako u fitness trenéru už to si myslím, že všichni chápu. Nebo... No to jo, no, ale tím, že dělám ten online, tu výživu, tak tomu vlastně ti lidi za stolik ještě nerozumí, ještě do toho neproniklí. No. Tam si myslíš zase, že jim pošleš nějaké věci a jo, konec a čau, práce a vezmeš si nějaké peníze, že? No, a... možná, těžko říct, jako, ale rozhodně koukněte na martinbarna.cz a přečtěte si třeba jenom informace o tom coachingu a vlastně o těch referencích těch klientů, případně... Není problém, když tak vám můžu dát i číslo na nějaké moje klienty a můžete se s nima nezávazně pokecat. A nebo na YouTube mám asi 50 rozhovorů s mými klienty. Vždycky je zvu tady právě ke stolu, pokecáme co a jak a můžete si udělat svůj vlastní názor. Každopádně hubnutí online jednoznačně funguje a funguje skvěle. Ukázal jsem to na více než 600 lidech. A dokonce i když jsem teď připravoval Verču Jančalkoval na GP Brno, kde vyhrála první místo juniorky, první místo ženy, tak jsme jeli science-based, žádné odvodňování, žádná nesmyslná manipulace ze solí. Strategická příprava a probíhala online coachingem. Ne, že bychom se viděli osobně. Jasně, viděli jsme se občas osobně, protože jsme šli zacvičit, ale v podstatě veškerá komunikace té výživy šla online. Takže zase důkaz, že to jde i na profesionální úrovni. Jsme jako. Já nevěděl, já jsem si, že jste fakt trénovali. Jako spolu. Jako, my jsme občas se sešli ve fitku, ale ona si z tréninky jela relativně sama. Maximálně jsem jí jako řídil nějakou tu strategii, ale ne, že bych s ní stál a cvičil ve fitku. Já jsem si řešil, tak ona už má ty znalosti jako od tebe, takže... Tak ona i od sebe, jako, to si budem povídat, Verča je šikovna takhle na ty tréninky, ale jo, jako co se týče té výživy, tak to jsem řídil vlastně já. A vem si, že to je strašně důležité. Ona i kdyby perfektně cvičila, pokud nestáhne ten tuk, což souvisí s tou stravou, prostě tak ona nebude vypadat top. Ta top forma byla, protože jako bychom stáhli do tuku. Forma byla neskutečná, no? Jako je šikovná a jako o tom žádná, tyjo. Kolik bylo těch prvních míst? Dvě? Tři? Dvě a jakoby ty juniorky, potom porazila i všechny ženy, protože ona má jako 21 a potom ještě vyhrála soutěž o nejlepší zádek, no. Takže jako prostě úplně to jako... Proč já s tebou necvičím? Jo, to je jen otázka, to ještě budeme se dořešit, tyjo. No a když jsme u toho teda cvičení, ty, když to vemem od dětství, ty už jsi sportoval někde, jak jsi byl malý, nebo? Jo. Taková ta klasika české rodiny. Když máte peníze, tak dáte kluka na hokej, když ne, tak ho dáte na fotbal. Tak se to funguje. Takže já jsem byl na fotbale. Jasně. Hrál jsem fotbal. Celkem mě to i bavilo. Byl jsem jeden z takových těch tvrdých hráčů, že... MMA hráč, jo? No, nebylo to úplně... Jsem byl takový Řepka styl. Pomáš Řepka, jestli znáš. Tak stoper, celkem tvrdý. Jo, chápu. Takže... Ale moc mi to nešlo. Ten fotbal jako... Není to asi moje disciplína, nebo... Jo, že ti nesedl. No, nevynikal jsem, tak. Možná, že jsem nechtěl, možná, že jsem byl fakt levej. Jsem spíš takový tvrdý statický, jakoby... Spíš na místě. Jo, chápu. Takže to jsem hrál do nějaké 7, do 8 třídy, možná základky. No a s tím souvisí, já jsem vlastně přešel na jinou školu do 8 třídy a tam jsem byl takový ten sympaťák školy, takže holky po mě letěly. A no, našla si mě tam jedna holka, s kterou jsem pak trávil nějaký čas, pár let. A tam s tím začala šikana. Její bývalý jakoby mě chtěl šikanovat, nebo mě čekali před školou, víš, v pár lidech a tak. Ale nikdy se nic nestalo. Nikdy mi nic neudělal, nebo jako vyletěl po mě, jako nic vážného. Většinou jsem vyhrál, ale bylo to také ty dětské rvačky, víš, jakoby hodíš na zem, nebo také prostě ještě primitivní, no. Ale celkem mě to sralo, nebo jako zasahlo to celkem moje ego, že někdo si takhle vůbec nemě chce dovolit, nebo tak. Takže jsem začal dělat thajský box. Parada.
a tam se to změnilo. Tam to mě chytlo, to, ten sport jako úplně, to bylo wow. Byl 14 roku, fotbalista, který jako neviděl, že nějaký bojový sport existuje. A já jsem přišel na první trénink. Neuměl jsem chodit, potom jsem tam odešel jako fakt po kolenu, mamka pro mě musela přijet. A to první bylo, trénink jako. Jsme kopali do pytle, půl minuty na jednu nohu, půl minuty na druhou nohu a tam byl ten tvrdý písek. To bylo fakt, jak kdyby si kopal do kamene. Takže to mě chytlo neskutečně, i když mě to tak odrovnalo. Ale to já jsem seděl doma u YouTube a díval jsem se na videa, jaké techniky, všechno. Já jsem byl fakt do toho ponořený, to bylo úplně super. Takže vlastně z fotbalisty se stal takový amatérský fighter. A když jsem šel na střední, tak tam žádný thaiboxerský klub nebyl v Krnově. Takže tam bylo jenom MMA a bylo to ten, jako nebylo to úplně na super úrovni. Takže mi to tam tak nějak přestalo bavit. Možná, že mě ovlivnil ten kolektiv na intru. Tam nikdo moc nesportoval, všichni tam dělali blbosti. Takže, ale chodil to jsem. To začalo. Chodil jsem na tréninky. To MMA-kou, že? Jo. Chodil jsem, ale ten kolektiv, bylo to na hovno, když já jsem přišel ze školy a věděl jsem, že mám za chvilku trénink a ostatní už si šli jakoby užívat a tak. Ale vydržel jsem to celou dobu, co jsem byl na intru, tak jsem takhle byl. Ale potom jsem z toho intru odešel asi po půl roce, bo se mi tam nelíbilo. Rád jsem chodil s košem za cizí. Víš, jako kluci neodnašeli koše a já jsem musel chodit ven s tím. Prostě byly tam také nahovno pravidla, které mi nevyhovovaly, takže jsem radši dojížděl vlakem. Jo, chápu. Takže jsem každé ráno potom stával v 5 ráno v Ostravě a ať jsem v 8 ve škole, jenomže ten vlak jezdil na 7, takže jsem ještě hodinu čekal potom v Krnově, prostě ve škole někde na kompu. Takže to dětství jakoby od té základky, od té 8. třídy až po tu střední bylo takové hodně změn, strašně. Prošel jsem si kdečím a vlastně málem jsem ani tu střední nedodělal. No. Kvůli čeho? Jo. Já jsem... Byl jsem tam do třeťáku, ale už v tom třeťáku to vypadalo tak, že jsem prostě do té školy nechtěl jezdit, protože ten vlak hodinu a půl vlakem, pak ještě hodinu tam čekat. A bylo to na hovno. A teď s tím začalo takové to bulání, jakože jsme jeli s klukama tím vlakem, někdo jezdil zavířovaný, já jsem jezdil z Ostravy, takže jsme jeli společným vlakem. Dojeli jsme do Opavy, kde byl přestup a tam jsme si řekli, ty vole, nejedeme zpátky, co se úplně do školy nechce. Ale... No, a třeba jsme to takhle jednou udělali a bylo z toho půl roku, jo? Že půl roku jsme fakt nešli do školy. No, bylo to takové na hovno. No. Já jsem ve škole nikdy neměl problém se známkama, vždycky jsem všechno věděl, ale v tom třeťáku jsem zjistil, že ta škola není asi nic pro mě. Já jsem chtěl být pilot. A neměl jsem peníze na pilotský průkaz, na piloťák, takže... Tak to možná ještě doděláš, jak se to rozjede. Ne, já jsem rád za to, protože mi by to vlastně ani nebavilo. To byla spíš ta idea, ale v realitě to není. Víš, bylo to takové to, co chceš být. Jo, policajt, voják, pilot, popelář, také ty by se nepovolání, víš, jak jsi mladý. Takže to bylo takové to, co jsem chtěl, ale ten piloťák v té době stál 1 200 000, teď už je to dražší. Takže na to nebyly peníze. Hlavně už jsem měl potom auto, měl jsem řidičák a nechtěl jsem mi platit ani benzín do Krnova až. A vlakem už jsem mi taky nechtěl, už jsem spohodlněl, nechtěl jsem chodit na vlak. No, takže ten čtvrťák už jsem tam ani nenastoupil a přešel jsem na soukromou školu tady do Klimkovic. Super škola. Byl jsem tam párkrát a udělal jsem maturitu. Takže tam to bylo takové, že jak si to uděláš, takové to máš na té škole. A to mě bavilo, protože já jsem měl volný čas, mohl jsem si dělat svoje, mohl jsem pracovat na sobě a ne si zapisovat nějaké věci, které mě nebaví nebo které mi nic nedají a podřizovat se nějakým známkám, které mě akorát vždycky celý život deptali, že jsem dostal 4, mě to sralo vždycky, fakt, jako totálně, takže měl jsem už takovou volnost a cítím to jako spíš výhodu, že jsem už ten rok dopředu před ostatníma měl jakoby čas na sebe a budování jakoby sama sebe. Takže... Myslíš, jako, že z hlediska třeba pak i toho biznisu, té cesty a tak, jako, že už se mohl rozvíjet. Že je fakt, že čím dříve, když chceš dělat biznis, čím dřív začneš, tím lépe. Já myslím, že jsem začal už jako pozdě celkem.
Ale jo, je to lepší. Nechci to nikomu doporučovat, teď se rodiče nezlobí. To není jako pointou, že nemáš chodit do školy, ale no. Pointou je, že když si máš třeba 15, 16 a už tě nějaký bizdy zajímá, tak proč nemůžeš začít něco? To můžeš dělat i u školy. Víš co, to je nejlepší doba, si myslím, protože nemusíš platit nájem, nemusíš platit jídlo. A všechno kapesné nebo nějaké věci, které si vyděláš, nějaké peníze, tak můžeš dát do biznisu. Já jsem v té době ještě nevěděl, no ještě ta doba nebyla taková. Máš to času, když to vezmeš. Jo, jo. Jako ty dětka si stěžují, že nemají čas, ale počkejte, až budete dospělí. Já jsem si teď stěžoval, že nemám čas, jak jsem byl menší. To já mám teďka celkem doma peklo. Já mám furt, jsem jako řeším biznisem v práci. Jo. Doma nejsem skoro vůbec, že? Takže přítelkyně není moc značena. To je jasné. No, holky, je třeba si uvědomit, že buď budete mít úspěšného chlapa a ten nebude tak často doma, protože bude muset pro ten úspěch něco udělat. A nebo budete mít méně úspěšného, řekněme, chlapa a bude s váma dost často, ale pak si nemůžete stěžovat, že něco nebuduje, protože musí být s váma. No, buď můžete mít takéto čučňuňu procházky v parku a všechno, anebo pěknou dovolenou, no. Přesně, no, že něco, každý má svoje, jako to, ono je to fajn vyvážit samozřejmě, ale ten úspěch něco stojí, no. No, každý má to štěstí trošku někde jinde, no, bych chtěl být asi úspěšný a... Taky, no, jasně. Vždycky v té době, když jsem úspěšný, já mám takové nahoru dolů furt, to je, myslím, že to je dobrý start. Jo. Jsem se naučil, jak jsem byl nahoře, jak jsem byl dole, jako co se týče penězí nebo nějakého úspěchu. A já když mám ty peníze, když už mám takovou tu volnost, že nemusím řešit, že jdu do obchodu a kolik utratím za to, anebo kurva teďka benzín stojí tolik a tolik, věci, když už nemusím řešit, tak já jsem víc v pohodě, jsem takový uvolněný a na všechny jsem fakt jako dost příjemný. Když tohle nemám, já mám v hlavě jenom to, jak to udělat a jak jakoby toho dosáhnout a jak se trošku odprostit od toho, co tě stahuje, jakoby jenom svazuje v nějakých možnostech. Že já vždycky zapnu hlavu, nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale vždycky něco vymyslím. Tvoříš. A tvořím. Ono jsou potřeba podle mě zažít i ty těžší časy, protože člověk si pak neváží toho, co v angličtině říkám, must taste bitter before sweet, že první, když nezažiješ hořké, jak rozeznáš sladké. A když nezažiješ prostě, že to Lamborghini nebo prostě to letadlo má nějakou hodnotu a nemá to každý, tak prostě si toho nebudeš vážit. Že radši se narodím chudý a vybuduju si to, než se narodím bohatý, kdy už toho nemáš, už to není žádný cíl, to už to je standard. My jsme se o tom bavili už u nás v barbershopu. Jo? Já jsem, co si tak pamatuju, jsem ti říkal, že kdyby to bylo na mě a měl bych ještě jakoby nějaké finance na život a takhle a jakoby a Jirka, bylo prostě nutné otevřít už. Kdyby to bylo na mě čistě a byly by možnosti, tak bych neotevřel ještě možná ani na začátku dalšího roku. Jasně, protože no, přesně. A to nebude kamu nikdy dokonale, to už vidíš, ne? No, jasné, ale jde o to, že já se těším z každé nové věci, která tam je. Jo, já tam se udělá nová polička. Jo, ty jsi happy. A já jsem z toho kurva happy. Mi připadá, že jsem jenom jediný takový pošahný člověk jako v mém okolí tady v tom. Protože třeba Jirka to moc neřeší, víš, Jirka jakoby... Ale on už toho má, jo, když právě, první, on tak má, taky byl nadšený, no, neznamená. Jo, jasné. Asi, však pro něho už jiné detaily. Jo. To je dobře, ale proto tě potřebuje a proto jste dobrý tým. No, já tam protože mám, on řeší ty jiné věci, ale přesně. Ty zase tohle neodrbeš, řekněme, a bude to top. Jo, tam mám ještě tu jiskru, no, kterou on měl samozřejmě taky. Jo. A já dokud to jako nebude úplně na high level, tak nepřestanu. No. Těšte se, fakt se stavte se někdy podívat do té poruby. Když by si měl ty, Tome, srovnat MMA a Thai box, v čem je třeba pro laika rozdíl? Tak Thai box je jenom v postoji, MMA je víc komplexnější. Takže je tam složitější. I zem, práce a tak. Tak, ano. A zase Thai box mi přijde tvrdší, máš tam lokty, máš tam kolena. Je to jenom v postoji, nemůžeš si lehnout na zem. Jo. I když na té zemi to taky není žádná pohádka, že? Co si budem. No jasné. Ale když někoho umíš svázat a trošku se vydechnout, tak je to lepší určitě. Ten Thai box je, tam nemáš prostor na nic takového, no. A co ti sedí takhle víc, jako tobě subjektivně, ten Thai box? Já nevím, já nemám úplně zkušenosti, jako ještě ani v jednom. Já jsem to bral vždycky takové, ze začátku mi to fakt chytlo a jel jsem disciplínu a všechno. A potom, jak jsem přestal, tak už jsem jako úplně, furt miluju ten sport, všechno, ale nevěnoval jsem se tomu tolik. Ani teď se tomu tolik nevěnuju. To respekt, že to nechceš hodnotit, když nejsi zas tak. Přesně. Že dost lidí má svůj názor, nehledě na zkušenost.
No, právě. To nemám rád takové odborníky, kteří kurva, ten měl udělat tady tohle, proč to neděláš, víš, když si děláš na oktagon. To je... Takže každý má svoje, řekněme. Přesně. Mm-hmm. No a když vezmeme teda, že jsi říkal, že jsi měl v dospívání různé záseky, řekněme a tak dále, tak máš nějaké stories třeba, ať už je to ze Stodolní, nebo... To je právě ta poučka, co jsem tady chtěl říct, aby jo. Se ponaučili lidi. A měl jsem tři soudní spory, x desítek soudních líčení, takže jsem si prošel celkem náročným obdobím a bylo to od mých 15, no asi v 15 nebo 14 jsem udělal svůj první problém, zlomenou čelist, kvůli holky, primitivní prostě jednání, jsem byl v té době primitiv úplný. Jo, jo, jo. A pak byly ještě další dvě věci, které já jsem úplně za to tak jako nemohl. To jednu jsem vůbec neudělal, stejně jsem za to byl odsouzený. Tu druhou mi tam připařili to, že jsem dal někomu sklinkou po hlavě, což nebyla vůbec pravda, ani bych to nikdy neudělal, je to zbabělé, to je svinstvo úplně největší. Na co potřebuješ sklinku? Když máš ruce, že? No, takže tam za to jsem byl taky odsouzený. Odsouzený, tak kdybych šel sedět, nebyl. Nebyl jsem odsouzený. Dostal jsem podmínku, nezříkám. Dostal jsem podmínku, třikrát po sobě, takže souhrnný trest. A nevím, jak dlouho to celé trvalo. Myslím, že nějakých 4-5 let trvaly ty soudní líčení všechny, jakoby navazující na sebe. 4-5 let kvůli jedné potyčce, kluci, jestli se díváte, kvůli třech věcí. Dobře. Ale jako víš co, když vezmi, ať si ten člověk uvědomí, jak se to protahuje potom, že to není jako, že tě chytnou policajti, ale... Je to, jakoby třeba ten jeden problém se začal vyšetřovat až po 3/4 roce, takže já jsem 3/4 roku vůbec nevěděl, co se bude dít. Pak začalo vyšetřování a už jenom čekáš, jako, co z toho vyplyne, že? Že zbytečný stres kvůli jedné blbosti. Úplně, hlavně. Jsem musel vidět mamku, jak trpí, jako, no, že, jo, že vlastně si představíš mamku, když prostě si myslíš, že syn půjde sedět. Takže je to na hovno. Tak co bys kazal nějakému mladému klukovi, co teďka třeba se rozešel s holkou, tam má nějakého nového typka, on ho chce zvalit. Kurva, běž do fitka nebo do gymu, běž si zasparovat a neřeš hovna tady tím primitivním způsobem. A to od kluka, který to dělal, že? Jako ne, tak to nemyslím zle, ale... Jo, jasné, že, jo. Že to nejsou keci. Udělal jsem blbosti prostě, vím, prošel jsem si tím, vím, co jsem udělal. Udělal jsem to špatně. A s odstupem času to umím jako přiznat, no, takže... Respekt za to, tyjo. Až hlavně, že o tom takhle prostě otevřeně jsi schopný mluvit, víš? Jo, tak... A jak to probíhalo třeba to s tou sklenkou? To jsi mi celkem vypravil, to byla docela zajímavá story, mi přišlo. Nebo s tou sklenkou, která sklenka tam neexistovala, ale oni nevěřili, že to nebylo sklenkou, protože to dopadlo, jak to dopadlo, no. Že? Protože to byl loket, myslím, ne? Byl to loket a jako bylo to tak, že mi kamarád jednou v noci zavolal, že ho tam zmátili nebo něco. Stravská story. A já, no, a že ví, že mám už problému dost, ale že jestli bych mu tam nemohl poslat někoho, kdo má nějaké zkušenosti s něčím takovým. Tak jsem tam samozřejmě poslal dva kluky, super fightery, super kluci, jako i takhle, jako že osobnosti. Takže jsme tam přijeli všichni tři a za tím mojím kamarádem, ten mi ukázal, kdo to byl. A první, kdo schytal ránu, tak jsem byl já. Proč? Já jsem vypadal nejvíc psycho, ne? No, ne, nevím, já jsem mi ho ukázal, že se tak dívám, a no, jsem dostal granát, takže takhle to začalo, byli to kluci z... americký fotbal, měli nějakou rozlučku nebo něco, takže jich tam bylo třeba 12, 13, 15, nevím. No a my jsme byli tři, takže to tak začalo jako potička. Samozřejmě jsme vyhráli. Tyjo, jak vlastně tři vyhrajou proti tolika lidem, tyjo? Jako zkušenost vyloženě asi fighterská, že to je... Jako jo, narovím. Ale ty víš, jak je bitva automobil? Jo, zužení. No, takže tam byl sloup, tam byl stůl. Takže... Jo, a tím jste stejně byli lepší jeden na jednoho, jo, nebo menší. Většinou to je tak, že dostanou dva a zbytek jako... Teče. No, takže já jsem tam nějak dal v afektu loket. A to je první jako věc, kterou si nepamatuju, tam ta potička, ten problém celkově si ho nepamatuju. Já jsem fakt dostal granát, který mě malem úplně položil, takže já jsem ho fakt... Tak jak někdo říká, že má zatmění před očima nebo tak, já jsem měl úplný blackout, já jsem vůbec nevěděl, co se děje. Až mi to potom popisoval vlastně ten kamarád, který byl za mnou. No, takže to takhle nějak bylo. Že agrese prostě a no, jako braníš se prostě. Úplně takový, jako, víš, jasný. Přepnutý, prostě tygr, vole, někde v džungli, ne? Jo. Víš, jako, že musíš se bránit a přepnete to. Jsem zažil fakt poprvé a naposled. A
No takže nějak jsem mu dal loket a roztrhl jsem mu vlastně tady čelo. A oni tam potom všichni řekli, že to bylo sklinkou. Soudní znalec jakoby potvrdil to, že to mohl být loket, protože to bylo tupým nástrojem, ale zase jakoby ta soudkyně nebo kurva teď nevím, státní zastupce nebo někdo řekl, že to mohl být i sklinka, která se nerozbila. Víš, jakože to je též tupý nástroj. No, takže bohužel varianta mojeho loktu tam padla, a i se to potvrdilo, ale odsoudili mě za to, že to bylo sklinkou. Takže to bylo nějaký rok a půl. A přitom to byla přesila proti vám, oni začali ten konflikt. A když jako... on se i přiznal u toho soudu, a i se mi omluvil. Že ale respekt, že jsem mluvil. Jo, ale pozdě, až u soudu. Jo. Já jsem za to dostal rok a půl podmínky, mohl jsem klidně sedět. Takže on se mi omluvil až u soudu, že si začal, že to ví. A co ještě sranda, tak soudce jakoby tím, že on se přiznal, že si začal, tak mi přišlo nějaké vyčíslení škody, 463 korun, který máme zaplatit na půl. Takže jsem platil nějakých 230 něco korun. Jako za tu sklinku? No, jakože za jeho ublížení, jako pojistku. 400 korun. No, a mě jsem ještě, platil, ještě jsme to měli platit na půl, víš to, takže já jsem platil nějakých 200 korun. Jako samozřejmě jsou tam soudní výlohy, právník, všechno to stojí, jo, to je na to si taky dávat pozor, protože teď, když už vím, kolik jsem zaplatil za právníka a za všechny soudní výlohy a můžeš za... říct, kolik cca? Nebo je to jako blbé říkat? Že já už ani popravdě nevím. Ale... A byli to 10 tisíc asi, bych typoval. No, už to bylo přes třeba 100, 150 tisíc za všechno, když ještě k tomu třeba připočítám ten benzin. Jsem se jezdil do Bruntalu, k soudu. A já jsem tam třeba 30krát, jsme měli ten jeden soud, trval na nějakých fakt 25, možná 20, 25, 30 soudních líčení. Takže platíš benzin. Právníkovi, čas právníkovi, teď každý právník si bere za každý soud nějakou částku, já jsem měl super právníka, takže to nebylo úplně levné, sobě benzín, sobě čas strávený, no, jasné, jo? Jasné, to takže počítá, hlavně nervy a všechno, takže ono to je, když to vyčíslí, tak i ta nefinanční stránka tak je vysoká, takže... Takže nebýt se prostě o všechno, takže to vůbec, fakt stojí za to. Jako. Nedoporučuju to, no, je to blbost. Jo. Jako když už se chcete pobít, tak byste na sparing někde do gymu. Fighting klub Ostrava doporučuju, tam vám dají přes držku. A máš klid. A je klid, no. Jasně. Aha. Ty a vlastně vím, že jsi ještě vlastně byl v USA. Vlastně s Jill jste byli spolu? Jo. Byl jsem tam, jako s Jill jsem tam byl už po třetí, no takhle, já jsem tam byl dvakrát. Jo, tak povídej, s rodiči a po třetí, co jsem tam byl, tak jsem byl vlastně s Jill, s mojí přítelkyní. Když bych jel na výlet, víš, jak do USA, co bys mi doporučil, když tam byl takhle třikrát, jako co nemám minout a co je třeba úplný bullshit a všichni jsou z toho podělení? Já třeba, všichni jezdí takhle do New Yorku, jakože to je takové, hlavně to nejlevnější varianta. Levná? To jsem si, že právě drahá New York? Tak New York je nejblíž a letenky do New Yorku už jsou celkem v pohodě a i to ubytování tam je v pohodě, když umíš najít. Takže a je to aj zajímavé, ale mi přijde New York takový, víš, na 3 dny. Je to taková větší Ostrava, jako hodně větší Ostrava a hezčí Ostrava, ale je to prostě betonová džungle a je tam jeden obdélník, kurva, zelený, Central Park. Ale takže tam všichni jezdí. Já to, čeho jsem se zamiloval, tak je Los Angeles a San Francisco. No, Los Angeles tam bych chtěl. Kurva, že ještě když hraješ ten PlayStation a hraješ GTA. Ty vole, že já jsem napojil a říkám, tady to znám, to jsem byl. je to brutál, fakt to vypadá real, takže to, když jsem tam byl poprvé, mi bylo nějakých 15 let s taťkou, takže to jsem úplně čumil. Jsem šel na to molo, kde máš i v tom GTA a teď si tam vidíš ty stánky, které tam jsou taky, ne? Je to všechno úplně real. To je super. No a, ale hlavně tam ta... Museli být ti lidi, víš, jakože... Mentalita? Úplně... Jak ty jsou? Já nevím, prostě já to nedokážu popsat, ale cítil jsem se tam dobře, víš, všude, všichni se smějou. Jo. Ne všichni asi, jako, chápu. Ale fakt dost lidí se směje. A rád chodím i do těch míst, kde jakoby nejsou úplně turistické zóny, nebo kde je spíš ten normální život. A vždycky všude, kde jsem, tak to snažím takhle poznat. A to LA... Jo, je tam špina, jsou tam jakoby bezdomovci, tam asi už to není to, co bývalo kdysi. Řekl Filip, tě, takže je to tak. Je to tak, ale já když tam jsem, já to nevnímám.
Víš, a ani, jakoby já ne, ani nejsem proti bezdomovcům, nebo... Jasné, to nemyslím vůbec takhle. Víš, jakože takhle, že to, já fakt to neberu, já se klidně kolem nich projdu. Někdo musí nebo žít, jako. No, kolem těch stanových městeček, mi to nevadí, já se tam klidně projdu, mi to jako nedělá problém, je to součást Ameriky, takže já jsem úplně v pohodě. A co se mi líbilo, tak San Francisco. Kurva, jsou tam všude jako ty LGBTQ, kurva, ty vlajky všude. A mi to jako nevadí. Jasne. Nebo vadí. Mi nevadí geové, nebo homosexuálové, nebo tak, ale mi vadí to, co je přidané za tím, že někdo se cítí, že je kůň, nebo něco takového. Jo, to... cítíš, že je kůň. Kurva, jestli se cítíš, že jsi kůň, tak zajdi si kurva k lékaři nebo někam. To je přehnané tady ty... Jo. Fakt, nebo někdo si říká to, jako co to je. No jasně. Nevím, jako ty s tím nějak soucítíš, nebo? Jako já mám spoustu klientů gejů i dokonce pár lesbiček kamarádek a všechny mám rád, jsou úplně super. Jako bez, to jsou bez úplně humoru. V pohodě lidi. Jo, normálně i zakalíme prostě jako fakt super lidi, ty, co znám. Budou i špatní, tak jako jsou i hetero prostě, že proč mi nemám. Ale tyjo, ještě jsem se nesetkal s nikým, kdo by jako chtěl, ať mu říkám, že je to nebo kůj, nebo tak naštěstí. Je přesně třeba, co jsem potkal jako homosexuála, nebo takhle, nebo s kterým se aj bavím, nebo to. Tak to jsou lidi, s kterými jsem si nejvíc pokecal. Oni jsou v pohodě strašně. My jsme třeba, když jsme jeli s tou Jill, jsme letěli na Malorku, tak jsme jeli vlakem do Prahy a v kupečku s náma seděl jeden gay, úspěšný frajer. Procestoval celou Ameriku, takže my jsme se bavili i o Americe a všechno. Takže mi přijde, že tady jakoby ti gayové třeba jsou aj víc úspěšní v životě, nebo jakoby mají takové... Fakt, co jsem potkal gay, tak je úspěšný. A má co říct, má zážitky, má všechno otevřené. Baví mě to prostě, jako víš, že jo. A i lesbičky, třeba u Jirky pracujou dvě. Jo? Super holky. Vlastně, Sany a Alice. Super holky. Stříhají super. Pokeca se s nima dobře, byli jsme spolu v Anglii na školení. Pustě. To byla jedna velká party, úplně bomba. Takže tady tohle, to, já proti tomu nic nemám, to bude úplně normálně. A to je dobře, ale, všichni ale, jsme lidi no, prostě jasné. A jako to, co se ti líbí, je tvoje věc. Jako, no, ale tam ta druhá stránka, že někdo se bere jako tvoje velbloud nebo žirafa, tak to mi nepřijde v pohodě. Hlavně, ať se bere jak chce, ale když nevypadá jako velbloud, tak nemůže ode mě očekávat, že já rozeznám, že se cítí jako velbloud a budu mu říkat velbloude. A hlavně nebude mě nutit mu říkat velbloud. To já se budu rozhodovat, jak budu to člověka jako slovat. No, nevím, už tak mám problém občas rozeznat, jakoby, co mám říct nebo tak. Jo, a ještě když někdo po mě chce, ať mu říkám to v každé větě, tak nevím. Jako, to ještě jsem se s tím nesetkal. Ne. Já naštěstí ne právě, protože si to nemůžu představit. Jako, když by mě slušně ten člověk požádal, tak jako budu se to snažit respektovat, ale asi bych to nezvládal dodržovat na třeba 80% na ní. Ale mě bych se s ním ani nechtěl bavit, víš, jakože fakt mám celkem averzi na tady ty lidi. Jsem v tom celkem přísně tady v těch věcech. Jasně. Jakože jsou jenom dvě pohlaví, víš co? Jo, jasné. Jo, ať každý má rád kohokoliv jiného, nebo tak, ale ať klidně někdo, ne, to zase ne, ale... Ne, já vím, jak to myslíš, jasně. Ty, co se týče nějakých vizí do budoucna, co teďka plánuješ teda, kromě toho Champions? Co se týče biznisu, jako? Biznisu, no. Právě teďka jednáme i tady s Jirkou. Jednáme o něčem větším, nebude to už žádná služba nebo něco takového, to chci mít jenom jeden svůj barbershop, který chci fakt vyšperkovat a bude to úplně na high level a nezvládal bych jakoby asi kapacitně řešit dvě takové věci. To chápu, no. Ale víš co, když si vezmeš, asi každý si umí tak plus minus spočítat, kolik nějaký barbershop vydělá. To není žádná zavratná částka, není to ani... Jakoby nic, s čím bych se já smířil. Já jsem spíš do toho šel, že mě to fakt baví a že bych se chtěl v tom jakoby vyřádit, víš, jakože takhle. Zkušenosti, jasně, a seberealizace. Přesně. Mm. A chtěl bych rozjet prostě biznis, v kterém se jako úplně jiné odvětví, víš, v kterém se budu já vzdělávat úplně jinak, že bych se chtěl posunout. Že to bude už, nebude to jakoby... Neslužba, ale produkt. Přesně. Mm-hmm. Budeme nabízet produkt a bude to celorepublikově, možná super. Celosvětově, super. Myslím minimálně Evropa. Takže bude to něco většího, bude to taková věc, v které se fakt vyřadím zase úplně v jiném odvětvi, víš? Pestré. A hlavně mi přijde jakoby smysluplné diverzifikovat příjem svých peněz, protože
sami víme, co se tady děje, furt nějaké, nějaké píčoviny, lockdowny, tohle, tam furt něco je, nějaké omezení, daň na tohle, daň na tohle, toto, tam tě, víš, teď sousedi jsou na hovno, takže musíš prostě řešit věci s policajtma. Fakt jakože není to lehké a chtěl bych mít jakoby různé odvětví, v čem, z čeho bych měl nějaký příjem. Chceš se postarat, že prostě tvoje rodina bude v pohodě, když bude krizovka typu, že se něco změní v politickém systému nebo v té zemi. Jo. No jasně. To a kdyby skončil jeden biznis, tak chci mít jakoby furt někde zálohu. Co bych to... A hlavně mi teďka bude za měsíc a půl 23 a mi přijde, že mi všechno utíká strašně rychle, takže nechci na to spěchat, ale chci to mít včas všechno tady tohle. Je dobře, že to ale řešíš, protože ten život fakt utíká a těch třeba 30 stejně budeš mít v nějakém bodě, ale co uděláš za těch dalších, řekněme, 7 let, bude naprosto zásadně ovlivňovat to, kde budeš těch 30 a jaké budeš mít možnosti pak tvořit zase. No jasně. To nejde jenom o ty prachy teďka. Já třeba teďka pracuju, tak jednak proč mám online, protože asi chápeš, že to taky v tomhle souvisí. Já mám klienty z celého světa, já můžu být kdekoliv na světě. A i ten biznis vlastně těch online coachů, Tim Barna, vlastně buduju online, protože zase můžu si vybírat celé ČR, můžeme sloužit lidem po celém světě, zažiju mě anglicky a to má obrovský potenciál. Ale pro mě není teďka cílem vyloženě mít, já nevím, o 50 nebo 100 tisíc víc na plat. Jako, jo, to taky přijde samozřejmě a jako je to je součást té cesty, ale mojím cílem je moc dělat na větších projektech, tak jak ty jsi popsal. Víš, že prostě když budu mít větší ten cash flow, tak dokážu tvořit mnohem větší věci a už teďka vidím, co dokážu prostě vymýšlet a dělat už na téhle úrovni, což před 5 lety bylo naprosto nemyslitelné, protože jsem si to nemohl dovolit. Takže chápeš, jakože... Já třeba z mojeho hlediska, tak už jakoby kvůli tomu barbershopu jsem se zadlužil. A teď nemám úplně jakoby finance nebo nějaký prostor na to začít nový biznis, ale to jenom kvůli tomu, jakýma lidma se obklopuju, že mám ty možnosti jakoby to rozjet i bez peněz. Přesně. Jasne. Mám zase něco, nějaké nevýhody, mám hlavu, mám prostě přemýšlení na biznis a tohle. A oni to samozřejmě ví a jsou ochotní jakoby mi tady s tím nějak pomoct, že? Takže je to, já bych řekl, že všechno o známostech a o penězích. Když máš jedno, tak máš i druhé. Nejlepší je, když máš obojí, že? To je... Souhlas. To vždycky řeším s hosty právě tady, jaký mají názor na to your network is your net worth. Neboli, ty vlastně tím však vždycky. Jako tvůj, jak je důležitý mít ten network lidí. A co zasadní, že? Je, to je alfa omega. Čím zjišťuju. Když znáš dobré lidi, tak dokážeš až dokupit jakýkoliv biznis, vyřešit jakýkoliv problém tebe, tvé rodiny, tvoje přítelkyně, prostě tvého brachy, čehokoliv. Přesně. A hlavně podpoří tě v tom tvém růstu a posunou tě na jiný level. Že zase jedna věc je, kdybych dělal celou dobu jenom trenéra ve fitku, jako kdysi, když jsem začínal, a druhá věc je posunout to na online, mít potom svůj tým lidí, dělat třeba semináře pro firmy a dělat tyhle ty věci. A k tomu tě musí někdo navést, nebo tě musí nějak jako podat pomocnou ruku do jisté míry, že? No jasně. Že to nedokážeš sám. Tak nenadarmo se říká, že jakoby seš to průměr těch 5 lidí jako okolo tebe. Já si myslím, že to je víc lidí kolem tebe, ale není úplně sobecké, když si vybíráš lidi, s kterýma trávíš čas. Vůbec, je to tvoje volba a hlavně musíš s nima rozumět. Proto jsem právě rád, že jsme se teď tak trochu víc začali bavit i s tebou a vlastně i s Jirkou mi přijde. Jo. Protože vy jste úplně super a přesně, vem si, jak kdykoliv přijdu toho barberu, my řešíme úplně jiné věci, prostě ne. Ježíš, tam ta kamarádka má tu blbou bundu, ten mi řekl to. Přesně. Ne, prostě řeší se, tvoří se, vymýšlí se. Víš, co tady, že třeba ještě 2 roky zpátky jsem šel s klukama na dýmku nebo někam a řešili jsme holky. Víš, jakože, kurva, tam to dobrá, toto. Víš, nebo co budeme dělat v pátek? Půjdeme na strojní, nebo půjdeme do Prahy, nebo někam. Víš, takové věci. A jsem postupném času, když jsem začal objevovat lidi, jakoby, co už jsou někde úplně jinde, nebo tak, tak ta debata šla úplně jiným směrem a mě to pohltilo. Já jenom fakt trávím čas s lidma, kteří už něco dokázali, protože to je... To tě nabíjí, že? Jo, to je, víš, úplně si říkáš, to fakt jde dokázat tady tohle? Asi jo, když on to dokázal, tak kurva, pojďme najít nějakou cestu, co udělám podobně, nebo víš, jakože od každého člověka si vezmeš něco, buď to špatné, nebo to dobré. A já se rád obklopuji těma lidma, od kterých si vezmu něco dobrého, tak samo jako od tebe, že? Takže... Jo, díky za to, já říkám to samé s váma, já prostě chci mít takové lidi kolem sebe, jako jste vy a spousta dalších. A v podstatě každý tě do jisté míry potom mentorem a přesně to se mi líbí, že třeba s brachou jdem na dýmku a my hodinu a půl doslova v kuse si píšem poznámky a řešíme biznis, co on udělal, aha, tak to jak to můžu aplikovat já. Co já jsem udělal, jo, tak to můžu udělat taky. To a prostě tvoříme. Ne, že někoho
nemluvíš o někom, ale mluvíš o nápadech, vymýšlíš, tvoříš a buduješ, a to je úplně nejvíc, kamo. Mm. Jo, jo. To je hlavně mi, jakože třeba moje mamka nebo moje přítelkyně to moc tak jako nechápou, vždycky ty moje idei a ty vize, a je vždycky mi něco, já se pro něco natchnu a já o tom mluvím úplně to, víš, jakože dávám do extrému a tak. A já sám ještě nejsem jakoby schopný to zhodnotit, jestli to dělám dobře nebo ne, jako víš, jestli to tak idealizuju. Ale vždycky jsem úplně do extrému, víš, jakože prostě jenom přijde nějaká myšlenka na nějaký biznis, a nebo na nějakou věc, nebo na nějaký sport, nebo měl jsem zápas, takže prostě úplně na to. A já jedu úplně bublinu kolem toho, co by mohlo jít všude a to. Spojitosti, a to je dobře? A teď si vím, že máš člověka, který to má stejně vedle tebe. Jo. Tak mi teďka tady, dokážu se bavit prostě. To by mohlo být tenhle podcast, by mohlo být 4 hodiny. Jako jo, já myslím, že když jsme tady seděli do večera, tak si ještě uděláme dýmku a prostě jdeme, nás už tady zbudí jenom prostě třeba budík vole ráno. Na dýmku by bylo dobré se ještě domluvit, potom to pořešíme po podcastu. No, ale to je přesně ono. A myslíš si, že je důležitá podpora partnera tady v tomhle, když je to si chlap, který tohle dělá? Je. Je to hodně důležité. Čím tě třeba Jill nejvíc takhle nebo ještě abych uvedl, vlastně Filipa Salamona znáte, to je můj kamarád, co mi pomáhal s videokurzem a byl i v podcastu, tak jeho segra je vlastně tohle její přítel, abych to tak nějak spojil. Takže takhle jsme se i poznali. Jo, vlastně přes něho. Jako Jill mě podporuje, podporuje mě v takových těch maličkostech, víš, jakože potřebuji s něčím pomoct, nebo nějakou grafiku. Super. Nebo nějaké nápady mi dává na příspěvky a takové. To je ta podpora taková, to je důležitá, no. Ale co se týče jako biznisu, tak asi není úplně na biznis, víš, velký, jakože ona je super podpora doma a všechno, ale jako co se týče biznisu, tak s tím já si moc neporadí, to je spíš na mě. To potřebuješ, někam se uchýlit a mít tam tu pohodu a trošku vypnout, ne? No jasně. A to ona tvoří ten domácí. Klid. Někdy je to ostré. Klasika s ženama, ale... To jako asi nikdo nevyhraje úplně doma, takové to zlatičko, ale jo, ta podpora tam je. Sorry. Kamo, ty končíš dneska, ne? Jsem zvědavý, jestli se bude mít kamo. Dneska ne, počkej, kdy to vyjde? Jo, to ještě uvidíme. Vyjde to příští měsíc. Je mi to jasné, co můžeš připravit, jo? Já to připravím doma, to tam tak trošku naznačím. Je mi to jasné. Ty, dobře, to znamená, že registrace, když budete chtít stříhat, tak přes vlastně ten telefon, co tam uvedeme dolů, potom případně přes championsbarber.cz, že? A tam si najít Poruba a doporučuji Williama. Co se týče dalších témat, napadá tě něco, co jsem zapomněl, tyjo, co jsem nezmínil? Ať to zase nevypnu a nejsem naštvaný. Nevím. Tak co bys chtěl vzkazat třeba těm lidem, co se dívají? Já vždycky nechávám někoho na závěr říct něco jako jednu radu nebo nějaký tip, protože každý je jiný a každý má jinou zkušenost. Jasně. Myslím, že radu jsme řekli dost. Nedělejte píčoviny. Nechoďte k soudu. A obklopujte se dobrýma lidma a cestujte. Protože to cestování, to je tež alfa omega. To vám dá takové rozměry. Bo znám lidi, kteří žijou jenom tady v Ostravě a třeba neměli ani výlet do Brna nebo do Prahy. Mm-hmm. Jo, jsou furt jenom v Ostravě, myslím si, že jenom jedna velká bublina Ostrava a řeší to, jaký mají tady status jako člověka, tadyhle na ulici nebo ve svém rybníčku. A to je úplně špatně. To já úplně zahazuju tady tohle, protože to myslím, že zabrzdí toho člověka neskutečným způsobem. Cestování je nejlepší věc a nejlepší investice do sebe, si myslím. Mm-hmm. Cestování a online kurzy, podcasty a všechno takové. Vzdělávat se. Mm. Mm-hmm. Takže tvořit, vzdělávat se a cestovat. Obklopovat se dobrýma lidmi. Jo, přesně, ty. Dobré, tak Tome, dík moc, že jsi došel, fakt jsem rád. Já děkuju, kámo. A díky za spolupráci, super. Hlavně s tím barbrem, jako já jsem za to fakt vděčný. A my jsme vděční za tebe. Těším se, že se stavím. OK, tak jo. Mějte se, lidi, děkuji za pozornost a kdybyste měli nějaké dotazy na Tomáše, pošlete mi je a určitě ještě můžeme udělat další kolo. Be effective, čau. Čau.